Máme nový den a já po dlouhé době vyrážím někam bez Filipka. A to proto, jsem hrozně udychám, že jdu kopec, kopeček, protože jdu na zkoušku svatebního make-upu a vlasů, tak jsem zvědavá, proto ani nejsem namalovaná. Uvidíme před a po. A je to, jako já, jsem mega spokojená. Ty vlasy nebudou takhle, takhle jsou rozpuštěný z těch účesů, co jsme zkoušeli, ale ten make-up, já jsem jako nadšená. Doufám, že bude nadšený i Tom a že řekne ano. Tak co je, Fili, ty jsi úplně v šoku. Takhle, když jsem měla ty rozpuštěný vlasy, můžu být zblízka, protože jsem namalovaná. Filip za mnou vůbec nechce jít, jo, protože nevypadám jako já. To je urážka, Fili, ty říct, že nejsem normálně krásná. Že jo, ano, máš mě rád. Z toho překvapený. Ano, úplně byl v šoku, takhle jsi byl v šoku. Ne. Tak vyfotím. No, vyrazili jsme s babičkou do Lužánek. No, babka tě vyfotí. Chvilku jsme se s babičkou hledali. Nemohli jsme se najít, ale... Komu to vykládáš? Do videa. Babička bloudila. Ne? Babička trošku bloudila, ale našli jsme se, to je hlavní. A up. Kým si dáváš placák? To je vtipný. Ten týden pěkně začíná. Tak, přišla jsem k babičce, protože v neděli máme oslavu Filipkových prvních narozenin. Babička dá nejlepší trubičky na světě. Ale prosím tě. A říkala, že bych chtěla udělat teda trubičky, takže jsem svolila. Domluvili jsme se, že si zadělá těsto a já, že přijdu, vyválím to a naučí mě to dávat... Na trubičku. No, na trubičku, prostě motat. Tak já přijdu. Ona už to má udělaný. Chápete to? Tak co se teďka naučím? No naučíš se ještě tak. No dobře, babička mi nechala, nebo spíš jsem ji ještě stihla vyrušit. Takže tohle mi tu nechala. No tak to, kolik si jich udělám? No to jsem dělala tamhle to půlku z toho malého plechu. Ach jo, tak to se vůbec nenaučím. Ale naučíš, já tě pozvu ještě jindy. Já už mám umotáno. No. Nejsou tak hezký jako do babičky, ty mám taky prťavý jenom. Tak a jdem to potřít, jo? No a takhle to dělám, takhle, že si to chytnu, tu trubičku a takhle jenom ten vršek. Mm-hmm. A z boku, abych tě nezastříkala. A mě připomíná, že v tom zadku se to víc... A na jaký to máš ten? No, na 250. Ty už úplně víš, jak se s tím pískem zachází. Děkuju. Jo, to nebylo na mě. Fili, tak vyber kterou. Kterou bábovičku? Ukaž na jednu. Máš. Sice jsme vyčerpaní, ale teď to teprve začne. Přípravy na zítřejší oslavu. Tohoto čertíka. První narozeniny zítra. Chtěli jsme to na přehradě na veřejném grilu, říkala jsi to už? Ne. Chtěli jsme to na veřejném grilu, že by se Fili díval na parníky a mohli bychom se tam procházet do lesíka. Ale to počasí nám nepřeje, takže plán B. Bude to tady. Bude to tady. Na těchhle 10 metrech čtvereční. Ne. Kolik máme pozvaných lidí? 40. Co? Takovejhle seznam na nákup máme, Fili. Zvládnem to, pojedem sami. Tak, já jsem se rozhodla na zítřejší Filipkovou oslavu udělat cupcakey. Korpus jsem udělala extra čokoládový. A zítra budu dělat krém. Akorát přemýšlím, jestli mám udělat vanilkovej, anebo takový můj oblíbený jenom mascarpone, šlehačka a trocha cukru. Ne, takový jako lehoučkej. Tak nevím, no ještě se do něho dá právě přidat třeba vanilka a pak je jakoby vanilkovej, no. Tak nevím. Uvidím. Zkusím prvně možná bez té vanilky ho udělat a uvidím, jak mě bude chutnat.
A když tak přidám to. Dneska jsem tady docela uklízela. Snad to není ještě zatím vidět. Uklízela jsem ale hlavně jako kuchyň zvenku a i zevnitř ledničku a tak. Když byli kluci pryč, teďka jel Tomáš ještě k rodičům s Filipkem na chvilku, protože tam mají návštěvu rodinou. Teda nejel tam teďka, jel tam už před hodinou a půl, takže se každou chvíli budou vracet. A dostali jsme takovýhle balónky od Tomové mamky, takže bych to chtěla zkusit nafouknout a tady rovnou takhle zavěsit nahoru. To je rychlovka. Vidíme ještě, až přijde Tomáš, jestli mi to dovolí takhle nechat. Tak, je 15 minut do oslavy a já už jsem zralej na spaní. Jdem si schrupnout a nechám je tady. Tady je vidět, jak jsme to jinak přeskládali, aby jsme se sem všichni vešli. Hrací pole je teďka tak trochu v kuchyni. Já jsem přeskládal i balkon, protože tam budu grilovat. Už je hosté. Ano, už chybí jen hosté. Ajajaj, to je jako Vánocích, ajajaj. Tak. Tady máme sladký. Kačiny, ty jsi ukazovali, jak vypadají ve finále ty kapelky. Tady už jsou skoro zněsnězeny křídla, salát. A lidi se baví, a to ještě nejsou všichni. Jak se to daří zatím, Kači? No, je to podle první oslava, na které oslavenec odpadl už ve dvě. Takže bude po nás. Ostatní jsou snad na jezení. Je to přesně, hraje. Je to přesně, jak jsem říkal, co se na takovouhle oslavu první hraje. Flaška mlíka. Flaška mlíka, ne? No, nakonec jsme nezajímali. No, on tady není, že? Je to tak, jak jsme říkali. No ale to bude probuzení podle mě. To teda bude, no. Pozná to. Jo. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Zatím je to poprvé, tak to ještě nevím. A teďka, co to mělo být poprvé? Přál jsi něco? Hodně dášku! Těžce ho to nezajímá. My si to pak všechno projdeme. Ukaž, co tam je? To si rozbalíte. Jo, pozor, takhle více dárků. No. No jo. Teda. Co to asi bude? Knížka. No tak se pošlejte na ty dárečky. Ty začni rozbalovat. To teda Filipko nežel. Já si myslím, že týden nás to Já se naučím chodit. A nebo si sednou, budu si ještě jistíš. Je, vy si měníte hračky. Super. To možná není tu velkou krabici. Tak pojď, Filip. Jsi dobrý balíček papír, no. Tady ho máš,
No to se mu, tak se mu nelíbí ten dárek, tak ho nech, tak se mu nelíbí. Nelíbí se mu ten dárek, chápeme to, dobře, příště vybereme něco jiného. Teda, Fili, to tě baví. Tam je kdo dělal dort a ty říkáš já ne. Kdo se dělal dort a ty říkáš já ne. Co se stalo? Hele, křupka. Jo. To už jí budu. Kde máte tu sedačku? Kde máte sedačku? Tak, nikde nikdo. Máme to za sebou, akorát tady zůstala tady velká spoušť. Filipek úplně odpadl, Kači už šla taky za ním. Takže je to za náma, je za náma vlastně celý týden. Takže pokud se vám vlog líbil, můžete se těšit na další, můžete dát odběr, like. A my se budeme těšit zase příští týden.